Představitelé Kralup nad Vltavou přijali na městské radnici zahraniční návštěvu ze srbského města Šabac. Starosta Petr Holeček společně s místostarostou Františkem Kilarem se pozdravili se vzácnými hosty a vyjádřili své představy o budoucí spolupráci našich měst. Šabac je 70 km vzdálené město od Bělehradu. Myšlenka na vzájemnou spolupráci obou měst vychází z projektu Exchange, který byl zahájen v loňském roce v rámci Evropské unie. Hosté se dověděli o podobě Kralup, jejich problémech i plánech do budoucna. Po seznámení s chodem městského úřadu v Kralupech nad Vltavou zavítali návštěvníci ze Srbska se svými hostiteli na prohlídku nedalekého zámku Nila Hozeves. A poté pokračoval program návštěvou Kralupského městského muzea. Na výstavě z tvorby malíře Josefa Holuba se hosté nejprve seznámili s životem zdejšího umělce, aby se pak mohli nechat unést tóny barev a myšlenkami jeho obrazů. Druhý den slídivé kukátko naší kamery zastihlo návštěvu ze srbského města Šabac na zimním stadionu. Ředitel stadionu pan Merfajt ukázal hostům obě haly i jejich zázemí. Lední hokej není v Srbsku příliš populární, o to zajímavější byla i prohlídka celého stadionu. Srbské hosty zaujalo především nové víceúčelové hřiště s umělým povrchem. Miloš Stanojčič ze Šabace uvedl, že velmi zajímavým zážitkem byla pro ně i exkurze do firmy Novako v Růžovém údolí, která zaměstnává 500 lidí. Věří, že by mohli v Srbsku navázat spolupráci ve formě filiálky této společnosti. V následujícím týdnu navštívil kralupský starosta Petr Holeček srbské město Šabac, aby s představiteli města dohodl partnerskou smlouvu o pokračování spolupráce i její konkrétní formy vzájemných vztahů mezi obyvateli obou měst. O závěrech z jednání vás budeme informovat v příštím zpravodajství.